V sobotu 11. června se konaly v Dolních Dunajovicích 12. dětské krojované hodečky, které pořádal dětský národopisný soubor Dunájek. Ve 14.00 se vydal průvod krojovaných dětí Dolními Dunajovicemi, aby stárečci došli pro stárečky. Průvod doprovázela dechová hudba z Rakvic a děti tak skotačily po cestě do rytmu svižných podlužáckých písniček. Na bližší podrobnosti jsme se zeptali vedoucí Dunajka Marcely Kurucové. Tohle je 12. ročník dětských krojovaných hodečků. Vlastně pořádáme to jako samostatně, protože jsme soubor dětský národopisný spolek. A tady tohle byla myšlenka toho, aby jsme v dětech uchovali tradice, které budou do budoucna potřebovat. A protože už dneska rodiče tak nějak už nemají tu myšlenku nebo už neudržují takové tradice a děti je potřebují dál vést, tak je potřeba tady tyhle tradice nějakým způsobem upečovávat a takhle tímto způsobem je uchováváme. Paní Marcela nám také přiblížila, jak se podle tradic dětské krojované hodečky odehrávaly. Takže vlastně stáreček si přijde pro hlavní stárku před dům, kde si ji verbuňkem vyzvedne. A s ní už potom odcházíme na taneční parket. Tam požádáme o slavnostním slibem o právo pana starostu a vlastně začínají ty krojové hody, dětské krojové hody. A co to vlastně znamená být stárečkem nebo stárečkou? Tak stárek získá od pana starosty právo, to je taková tyčka s mašličkama vlastně a to po celou dobu musí opatrovat. Stárka se vlastně stará, dělá solečka, vlastně na solo, na hlavní a organizuje si děti. Děti se před domem stárečky činili a zatancovali několik tanců. Které to byly, jsme se zeptali jednoho ze stárečků. Takže první byl normální ten verbuňk, normální verbuňk, druhý byl třetí byl valčík a druhý to už si nespomínám. Stárečka nám pověděla něco o tom, proč soubor navštěvuje. Uchováváme tradici a baví nás to strašně moc. Druhý pár stárečků nám prozradil, co je v souboru nejvíce baví. Nejvíc mě baví verbování, protože se s nikým nemusím domlouvat. Mě baví nejvíc vrtěná, protože tam se dělají různé tance, pohyby a je to zábava. Jak už nám řekla paní Marcela, po vyzvednutí stáreček se děti vydali zpět průvodem na taneční parket, kde si stárečci převzali od pana starosty právo. Slibujeme v tento slavnostní den a hodinu, že pobavíme celou našu dědinu. Nejen maminkám proženeme faldíky a tímto nám patří za vše naše díky. Ani tatínkům nohy nebudou zaválet, ti při verbuňku si s námi můžou zaválet. Písniček známe dost a dost, zpíváme vám je od srdéčka pro radost. A tímto vás o hodečkové právo žádáme, s velkým napětím očekáváme, zdali jsme hodni hodečkové právo získat. Jako poděkování mu zatančili verbuňk a dětské hodečky tím byly slavnostně zahájené. Za RTVJ přejeme dětem mnoho krásných zážitků, ať se jim daří i nadále poznávat a uchovávat pěkné folklorní tradice.